jsem mokrý. Ježiš, to je nádhera. Je, to je bomba. No my bydlíme vedle nás za pasy jelen. Ani se neněte. To je můj, to vůbec možný. To je super. On si jen nevím, se není. Ta se rovná nás vyslovně sleduje. Úžasný. To není Jelen. To je miminko s mámou, ne? Mhm. Ty se vidíš. Co? Co to je? A co tam se malé? Malé.